SPI International uvádí. Lovce kořistí. Hned mi vrať ty peníze! Prásk, prásk, prásk! Dostal jsem tě! Na, tu máš! Prásk, prásk! Jo! Hele! Hraj si s panenkama, Bímo, ne? Ještě to není. Já vím, ale co mám dělat, je to hrozný. Tady to je, prosím. Tohle teď přišlo. Tu máte. Odneste mu to. Ne, ty mě vůbec neposloucháš. Netuším proč, ale vím, že mě neposloucháš. Jenom na ropě jsem už dneska přišel o 8 milionů, chápeš? Protože nějaký bloger tvrdí, že Čína přechází na solár. Vile, zkrátka moc riskuješ. Na to kašlu. Bude to drahý. Hele, je mi fuk, jestli k záchraně světa chybí celý dekády. Zvyš o dalších 150 bodů a hlavně rychle. Než si toho všimne zbytek burzy. Volá Laura. Jo, děkuju. Zlato? Denny je zase v ředitelně. Cože? Znovu ho zbyli. Je v pořádku. Jo, nic mu není, ale dost potřebuje tátu. Jako... teď? Já teď mám transplantaci ledviny. Nemáte jinýho doktora? Je tu Phil, ale za ním se mi zrovna nechce. No dobře, přehodím si pár schůzek. Pak ho vyzvednu. Skvělý, děkuju. Měj se, pa. To jednání se Saudama má být dneska? Ano, ve tři. Sežeň mi znovu Lauru, prosím. Hned. To bylo letos už po čtvrtý. Thank you.
Vyrazíme si na výlet. Paráda. Na schůzku s GE taky přesun. Ano, jistě, zařídím. Skvělý. Užij si výlet. Tak v pondělí. Ahoj. Připravený, kámo? Víš, když mě vzal můj táta poprvý na jelena, byl jsem menší než ty. Nechci, tati. Ale no tak, bude se ti to líbit. Ten adrenalin, ten pocit vítězství. Říkám ti, že z toho budeš nadšený. Jedna rána nebude trpět. Jak to víš, že nebude trpět? Kdy jsi naposledy střílel z pušky? Uvidíš, kde jsem vyrůstal. Teda prvních 10 let. A taky poznáš tetu Dotty, viděla tě jako miminko. Měli všechno? Jo. Ježiši, no to snad ne. Marvin Howell, to je policejní náčelník Danny. Byl kamarád mýho táty, než měl tu nehodu. A taky chodil s tetou do tý. Vaše doklady, prosím. Billy Beamon? Citaty? Teď už Will, pane. William. Rád vás vidím. Jsi William, ale všichni ti tu říkali Billy. Pamatujete si mě? Já pamatuju. To je moje rodina, manželka Laura. Dobrý den. A vzadu je můj syn Danny. Čau, Danny, jak se máš? Vypadá jako moc chytrý kluk. Omlouvám se vám za ty zmatky, nevím, asi jsem se nějak nesoustředil. Mně nic není, ani tobě, ani jim. Proč jsi tu? Přijeli jsme za Dotty, chci to tu ukázat Dennymu. Síla co? Bude to drsný, mladíku, tohle městečko je klenot. No lidi, tak si to užijte. Děkujeme. Jen vás poprosím o jedno. Dávejte si pozor. Jasný? Měli jsme tu problémy s bankou. Doporučuji zvýšenou opatrnost, než to vyřešíme. Určitě. A jeď opatrně. Díky, pane. Kdo má hlad?
Lednice je plná, chovejte se jako doma. Danieli, co kdybys obejmul svou tetu? Běž se přivítat. A tady je můj chlapeček. Bože, už je to tak dávno. Lauro, zlato. Ahoj, Dotý. Můj oblíbený synovec. Tak jediný. Kdo by to počítal? Nechceš jet zítra v tom krámu, že ne? Chci, proč? Někde uvíznete dřív, než začnete. Vezmi si radši moje, s tím se dostanete kamkoliv. Ty jsi vážně vtipnej. Zdravím, náčelníku. Ahoj, Joši. Dobrý den. Říct? Lov, ten byl vždycky pro lidi. Po tisíce let. Něco víc než jenom způsob přežití, Danny. Je to zkouška charakteru a odvahy. Je to neobyčejný akt sledování jiné živoucí bytosti, Danny, které pak svou vůlí a umem ukončíš život. Tak jo. Zkusíme to. To je hustý. Ta patřila tvýmu dědečkovi. A ten mi ji odkázal. A až budeš připravený, bude tvoje. Učíš mi ji? No jasně, proto jsme tady. Ale nejdřív pár pravidel, dobře? Jsou vlastně tři. Bezpečnost, bezpečnost a bezpečnost. Jasný? Mhm. Je to nebezpečná zbraň. Slib mi, že budeš opatrný. To ti slibuju. Mluvím vážně. Já taky. Tak dobře. Napřed držení. Takže. Levou ruku dáš sem. Fajn. A pažbu si zapřeš pevně o rameno. Takhle. Pořádně ji zapřeš, ano? Mhm. Má sice pojistku, ale stejně nesahej na spoušť, dokud nejsi připravený vystřelit, ano? Dobře. A tady tím ji natáhneš. Fajn, to je závěr. Vidíš? Mm-hmm. Tak to zkus. Teď si představ, jak z toho křoví vystupuje obrovský jelen. Mluvím o 120-kilovým dvanácterákovi, vznešeným zvířeti. A ty máš na čistou ránu sotva vteřinu. Tak zamíříš, vezmeš si ho na mušku, nadechneš se, uklidníš si nervy. A? A co? A pak zjistíš, jaký jsi. Chceš to zkusit? Co říkáš? Jo. Tak jdeme na to. Ukaž. Teď už je nabitá, jasný a zajištěná. Soustřeď se. To nic. Musíš cvičit, šup. Sakra. To nic, není to lehký. Zkus to znovu.
Klid, Danny. Nespěchej, ano? Máš čas, soustřeď se. Oho! A to je můj kluk. Dobrá práce. Díky. Tak jo. A teď nech otevřený oči, jo? Dobře. Bude večeře. Hele, ne, Danny. Nikdy nemys na jinýho člověka, nikdy. Bezpečnost. Správně, jdeme se najíst. Jo. Střelče! Co se děje? Víš, co si o tomhle myslím? Danny je takový, jaký je. Nemusí se měnit. To, že ho někdo šikanuje, neznamená, že je slaboch. To ten tyran má problém, a ne Danny. Já se ho nesnažím změnit. Jasný, ale... musí se umět bránit. Nesmí s ním nikdo zametat. Až tam budete a on nebude chtít zmáčknout spoušť, tak ho nenuť. Kámo, musíme vstávat. Vždyť je venku ještě tma. Raní ptáče dál doskáče. No tak. Jsem rád, že jsme tady. Ty nejlepší vzpomínky na dědu mám odtud. Koukni se na to. Pěkná. Vem si kapuci. Na, mám tě. Tati! Mám tě. No tak, tati, pust mě. Tak pojď. Nech si. Co je to? Tohle je posek. Staví ho lovci, aby mohli odtamtud z úkrytu pozorovat kořist. Někdy v tom přístřešku stráví čekáním na pravýho jelena i celý dny. To není fér. Danny, tohle s tím nemá nic společného. Tady si odpočineme. Napij se. Od auta nejsme až tak moc daleko. Tamhle nahoře je silnice, tou se potom budeme vracet. Jasný? Pojď už, jsme tady celý ráno. A nic jsme neviděli. Nespěchám, netrpělivost, kámo. Tati!
skrci, dolů, dolů. Tak jo. Natáhni pušku. Otava. Teď se zhluboka nadechni. Už je to jen na tobě. Dobrý, dej mi. To budou chlapi z té čtyřkolky. Hezky běž. Co se děje, tati? To nic, zůstaň v klidu, jo? Chvilku tady počkej. Ale takhle jsme to nedomluvili. To já vím, jenže tam stálo to auto. Přísahám, ten chlap mě určitě viděl. Tak jsem radši utek, abych tu tašku někam schoval. A kam, sakra, kam si ji dal? Hele, co se teď na takový dva pejdny zdekovat, než nás přestanou hledat? Seš pěkně prohnaný parchant, víš to? Polipsi. Mohlo mě napadnout, že si to zkusíš ukrást. Nic jsem nevzal, předávka nevyšla. Chceš ty prachy? Odvedu tě k ním. Vezmu si svůj díl a zmizím. Podle plánu. Ten ale dávno neplatí. Teď mám novej. Do pěti vteřin mi řekneš, kde jsou ty prachy. Já tě k ním dovedu. A ty mě pak stejně zabiješ. Smůla upadly. Jseš pěkný podrazák a ksindl. Nedostane je nikdo. Zůstaň tam, jo? Sakra.
Zůstaň tam! Tati, hele! Ten je naživu! Danny, hned sem pojď! Podrž to. Co to děláš? Beru ho k mámě. Co ta věc, kterou zahodil? Vím, kam to spadlo. Může vykrvácet, jdeme. Nenajdeme to? Jdeme, Danieli. Lauro! Kluci! Pane bože, co se mu stalo? Je postřelený. Danny, ručníky. Kdo je to? Já nevím, nemám tušení. Objevil se v lese. Musíš něco udělat, ztratil spoustu krve. Ty jsi ho střelil? Cože? Ne. Tak Danny? Ne, on tam byl ještě s nějakým dalším chlapem, o něčem se spolu hádali a ten druhý ho najednou střelil jenom tak. Proč? Sakra to, já nevím. Dlužil mu peníze nebo tak. Kde je ten druhý muž teď? Danny, běž si zahrát videohru. Ville, tak kde je ten druhý muž? Zabil jsem ho. Ty jsi zastřelil člověka před naším synem. Neměl jsem na vybranou, viděli jsme, co mu provedl. Zastřelil by nás, byla počkej, to sebeobrana. Hele, nebyla jsi tam, udělal jsem, co jsem musel. Můžeš sakra pomoct tomuhle muži, než umře. Musí do nemocnice. Na to teď není čas. Ta je tu hodinu jízdy. Tak zavoláme vrtulník. Lauro, ty víš líp než já, že nemá moc času, tak prostě něco udělej. No tak, prober se! Prober se! V tašce mám obvazy a gázu. Dobře. Bude v pořádku. Jak je tobě? Zvládnu to. Zajedu k Dotý a zavolám sanitku. Lauro, počkej chvilku, jo? Proč? Poslouchej, my jsme tady pořád jediní, kdo o tom ví. Co počkat, až se probere a řekne, o co šlo? Zlato, čeho se tak bojíš? Přece jestli to byla doopravdy sebeobrana, tak ti nemůžu nic... Byl to Polda. Lauro, ten chlap, co jsem mu zastřelil, byl Polda.
Ihned mýho syna pustte. To nemůžu, pane. Potřebuju. A k čemu? Položte to. Nemyslte na mě! Dobře, dobře, tak jo. Řekl, že ví, kde je můj klíč. A já ho potřebuju, ani nevíte jak. Každou chvíli to tu bude všechno plný poldu. Musím se vrátit. Dobře, dobře. Co kdybych já šel s vámi? Taky jsem viděl, kam dopadl. Je to dítě, myslíte si, že si to místo bude pamatovat? Já to risknu. Tak půjdeme všichni. Doty! Jsem na rybách, vrátím se po obědě. To bude dobrý. Sedneš si dozadu, jo? Připoutej si. Jasně. Tak, jedem floutku. Dobrý, Danny. Dobrý, tati. Víš, kam jedeme? Jo. Řeknete mi, o co jde? Jste celkem fajn lidi. Snad budete v chatě dřív než policajti. A potom hezky mažte domů. Co kdybychom nechali syna tady? Myslím, že už toho zažil dost. No tak, chlape. Ať znovu nevidí to tělo. Děkuju. Kámo, zůstaneš tady. Já se hned vrátím, jo? Zamkni si dveře a kdyby něco, tak zatrup, jasný? Dobře. Hlavně se nepokoušej utíct. Je to tamhle. Doveď mě tam. Stečo. Nedělejte to. Vážně ne. Dej mi ten klíč. Nedělejte to. U Els mají nástěnku s nabídkou práce. Sejdem se tam. Sejdem se tam. Dobře. Sakra!
Ten čas zůstaň dole. Je můj syn. Byl s tím mužem ještě jiný policista? Jo. Je mrtvý. Ne, Dottie nebyla doma, nemohla jsem volat. Určitě. Jo. A ten policajt, co ti jsem přinesl? Nic jsem mu neřekla. Nikdo nic neviděl? Nikdo neslyšel žádnej pitomej výstřel? Poslouchej mě. S Danem jsme ráno do téhle chaty nepřišli, jasný? Počkej. Vyrazili jsme na lov. Vyrazili jsme a ty mě teď od té doby vidíš poprvé. Nevíš o žádným postřelení nebo o zašívání nějakých zranění, jo? O čem to mluvíš? Dostanu Dannyho zpátky. A jak? Nabídnul mi výměnu. Cože, chce výkupné? Než ho postřelil. Ten chlap zahodil do křoví nějaký klíč. Chce ho za Dannyho. Tak to udělej. Udělám, ale dokud nebude Danny v bezpečí policii ani slovo. Přiveď ho zpátky. Will Beamon. Po druhý za dva dny. Co se tady stalo? Jasně, takže byl jsem tady se synem na lovu. Narazili jsme na dva muže. První mě překvapil a vzal mi Remingtonku. Je to jistý Levi Barrett. Nikdy si ho neviděl?
Řek nebo dal ti něco? Jako co? Ta Remingtonka byla tvýho táty, věď? Levi ti ji vytrhl a otočil se na mýho muže. Jo, oba vystřelili najednou. Policista stečil hned několikrát. Některé kulky skončily ve stodole. Za jak dlouho se tady objevil Richie? Já nevím, možná za 5 minut. Tvrdí, že chlapec už byl ve voze. To nedává smysl. Potom, co byl Levi zasažený, byl na tom špatně. Tamhle se posadil, aby se z toho vzpamatoval. A já jsem poslal Dennyho do auta pro lékárničku. Zrovna ji tam hledal. To je policista Tom Davis. Jeden z nejlepších. Zařídit cokoliv, dokud syna nenajdeme. Tak jo. Jak dlouho ti to sem asi trvalo? 5 minut. Slyšel jsi výstřely? Něco tu nehraje. Myslíš, že v tom nejspíš je? Nám lže, tohle si myslím. A jestli jo, tak nechápu proč. Drž se. Já si beru Levi. Hele, já ti nic neudělám. To říkají všichni únosci. Jak to víš? Sleduju televizi. Kolik je ti let? 11. Kam mě to vezete? Nevezu tě vůbec nikam. Jenom chci zůstat naživu. Tak proč jsem tu? Mám s tátou dohodu. Přinese ten klíč. Pak tě pustím. Má důvod to udělat. A co, když ho nenajde? Najde. Jo, ale co, když ne? Tak to budu řešit. Pak mi začnete ubližovat. Proč vás ten Polda střelil? To je věc dospělý. Jako dělání dětí? Jo. Jako dělání dětí. Dělat. Tady? Jít pěšky. Doufám, že jednáš správně. Mám snad říct, že jsem zabil policajta. Jakmile se setmí, dojdu pro ten klíč a pak najdu Levie. Je to ještě dítě, Ville. Je dost chytrý a bude v pořádku. Slibuju, že na to dohlídnu. Máš v tom nějaký hry? Mám v tom spoustu her. Jakou máš rád? Nevím. No, tam kam jdeme, mám taky pár her. Nejradši mám Instinct zabijáka. Tu mi rodiče zakázali. Věc dospělej, co? Instinct zabijáka tě bude bavit. Je to kurevsky dobrá hra. Au, pardon. Nehlídám si pusu. Bolelo to? Co? Ta střela. Jo, kurevsky to bolelo.
Zase mi něco málo ulítlo. No konečně. Co je tohle? Denny, neměla s náhodou sledovat zprávy v televizi. Teď jsem to vypnula, nic novýho. Určitě. Po dnešku bych teda fakt čekal, že bude les plnej reportérů a novinářů. Ježiši. Jeho máma mě ošetřila. Chce se mi čůrat. Jasně, jako doma, tamhle. Přestaň už to dítě děsit. V malém městečku Greenville v horách dnes došlo k vyloupení místní banky. Lupiči jsou prozatím na útěku, policie však po ní horlivě pátrá. K podobnému zločinu zde nedošlo už velice dlouho. Přesto chce místní policie prchající lupiče dopadnout a postavit je před řádný soud. Nyní předávám slovo své kolegyni Angeline Jacobsové. Angeline? To ovšem nebude lehký úkol. Policie se zavázala vrátit celý lup, tedy 2 miliony 300 tisíc dolarů bance, i když ta je ze zákona pojištěna. Ale jak řekl místní policejní náčelník Marvin Howell, v Grenvillu jsou odhodláni případ uzavřít. Nechám si to celý, nebudu obětní berány. Tady nemůžeme zůstat, najdou nás. Musíme tu zůstat, dokud nebudu mít ten klíč. Věř mi, že vím, co dělám. V pohodě? Denny, tak vylez ven. Denny! Tady jsi. Nechtěl si pláchnout odpadem. Jo, to je Adeline máma. Pozdrav, Mabel. Jakou má nemoc? Spíš, jakou nemá. Má cukrovku, selhávají ledviny a má 40-kilovej nádor. 40-kilovej? Tolik nevážím sám. Ani s pojištěním si nemůže dovolit pořádnou léčbu. Necháme to. Tak pojď, ukážu ti svoje ry. Daryle, tady je Levi. Ty, hele, něco potřebuju. Jo. Víš, jak má L u podniku vyvěšenou tu ceduli? Jo, to je ona. Napiš si to. Už je dost tma, měl bych vyrazit. Prosím, přiveď ho domů. Přivedu. Vile, hlavně, abys nenarazil na Haula. Měl bys potíže. Tahle loupež je tu za posledních 10 let nejhorší zločin a on je rozhodnutý vyřešit, jakkoliv. Vezmi si Jeep. Díky, Doty. Thank you.
policisto? Dej mi ten klíč. Jaký? Aha, tenhle klíč. Dobře. Vem si. Bimone, seš mrtvej chlap, Bimone! Dneska nemáte na klíče štěstí. Seš mrtvej, Bimone! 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 Přísahám, že... Jak jste to udělal? To je dobrý. To jsem měl nekryt. Sák. Jo. Že se ti líbí? Ale neříkejte to tátovi. Bude to tajemství. Proč jste tu banku vykradl? Měl jsem důvod, jako všichni. Prachy. Ze svýho podílu jsem chtěl Mabel zaplatit léčbu. A taky prsten pro Adele. Mabel je jediná rodina. Adele na ní záleží a mě na ní. Co se teda na té loupeži nepovedlo? Celý to bylo špatně. Měl jsem tušit, že mě chtějí obětovat. Prej stačí, když se proplazím tunelem, co vykopali, a naplním tašku. O všechno se tam postarali. O alarm, o kamery, o prachy. Každý druhý čtvrtek jezdí do města obrněný auto, který veze 2 miliony dolarů. Těma nakrmí město. Jezdí už 50 let. Takže vás chytili? Z banky jsem se dostal v pohodě. Ale když jsem jel na předávku k dolu starého Fiedlera, stálo na parkovišti auto. To místo je 10 let opuštěný, nemělo tam být. Asi jel někdo kolem a zastavil, aby si dáchnul, ale mě to vyděsilo. Vzal jsem roha. Mý nejlepší rozhodnutí v životě. Teď už vím, že by mě stačil zabil hned, jak bych mu tu tašku předal. Hele, kašlem na to, odveta. Tak jo. Asi Charlie. Byt tý holky je taky prázdnej. Adele od čtvrtka nikdo neviděl. Co pak nemá Levi rodinu nebo přátele? Ten chlápek je samotář. Pořád nechápu, proč unesl toho kluka. Prachy přece má, ne? K čemu rukojmí?
Chceš mi říct, že jste v celém jeho bytě nenašli jediný použitelný důkaz? Ne, pokud teda nemá rokovil, o který nevíme. Všude jsou tu různý letáky, jak si poradit s tumorem. Rakovina? Volá náčelník Howell. Marvine, jak vám pomůžu? Nemáte náhodou pacienta Levi Beretta? Může být na seznamu lidí s nádorem. Víte, že vám to nemůžu říct. Laverne, jde to mimo záznam, tak jako vždycky. Ne, žádný Levi Beretta. A co Adele Finchová? Ne, žádná Adele Finchová. Ale počkejte, je tady Mabel Finchová. A jako kontaktní osoba je Adele Finchová. Je tu někdo? Určitě. Co tady děláš? Hledám svýho syna. Jsi sám? S kým bych měl být? Měl jsi počkat, až zavolám. Myslíš, že to nezvládnu? Ne, to ne, tak jsem to... Jak jsi věděl, že máš jít právě sem? Znáte to. Trochu jsem se tu na Levi poptal. Vážně? Ty ses poptal? To jsi jako oběhnul pár baráků? A co jsi tak asi chtěl dělat, až by si sem dorazil? Slušně Levi je požádat, aby ti vrátil syna? Nebo ho rovnou zastřelit? Nebo máš něco na výměnu? O to tu jde. Máš něco, co Levi chce? Ne, nemám. Jako tvůj táta. Vím to jasně. Chci, abys to na mě teď pěkně vybalil, Billy. Nech mě dělat mou práci a skončí to tu pro všechny dobře. Co je s ní? Zrovna teď se jí s náma nechce moc ochotně spolupracovat. Cože? Znovu a nahlas, zlato. Máš žízeň. No jo. Měla jsi to říct hned. Přinesu ti vodu. Ježiši. Náčelníku, tady Peterson. Co je Peterson? Jde o Vila Beamona, pane. Myslíme, že o té raní střelbě lhal. Přepněte služební kanál.
Víte, kde je můj syn? Našli jsme dvě nábojnice z Charlieho pistole, ale byly od sebe dost daleko. Myslíme si, že Charlie střelil Levi'e na té mítině, pak přešel ke stodole a vystřelil znovu. Takže není možný, aby Levi vystřelil z té pušky? Přesně tak. Dobrá práce. Koukejte. Sklenka grenvillského ležáku, jak jste si přál. Kam odešel? Tak kam odešel? Už tam budeme. Ztratil jsem svůj iPod. Cože? Asi mi někde vypadnul z kapsy. To bude dobrý. Máma s tátou ti koupí novej. Chci svou mámu a tátu. Už brzo s nima budeš, to ti slibuju. Hele. Tvýho tátu neznám. Ale to, co provedl ráno Charliemu, nebylo lehký. Udělal to, aby tě ochránil. Myslíš si, že tě nedokáže najít v lese? Tak vidíš, až sem dorazí, bude po všem. Pak budeš mít skvělou historku pro svý kámoše ve škole. Jenomže já moc kámošů nemám. Tak budeš mít skvělou historku, která ti je pomůže najít. Věř mi. Jo. Kdo by nechtěl kamarádit s takovým borcem? Tak jo. Hele. Můj bunkr. Kde je? Správně. Prosím, posaď se, Danny. Polož tu tašku! To snad ne. Hned ji polož. Jsi zatčený. Jo, a za co? Za vraždu policisty ve službě a napomáhání bankovní loupeži, blbče! Celý jste to špatně pochopil.
Koukejte, vím, že to nevypadá moc dobře, ale můžu vám to vysvětlit. Jasně. Tak jo. Dobře, je to pravda. Zabil jsem Charlieho Stečla, ale v sebeobraně. Snažil jsem se ochránit syna. Viděli jsme ho, jak bezdůvodně střelil Levi'e a potom se otočil na mě a na Dannyho. Chtěl nás zabít. To Charlie a Richie vykradli tu banku s Levi'em. Držovu, to je nepravděpodobný. Bratři Stečlové jsou dva z mých nejlepších. Jenže jiný vysvětlení, proč byli oba v tom lese, není. Mrknu se na to hned, jak tohle skončí. Co pak to je? Vypadá to na místo, kde máte mít rande. Ne, tak to není, vážně. Levi mi řekl, ať přijdu sem a přinesu ty peníze. On nechtěl, abych policii něco řekl. Co jsem měl dělat? Říct to policii! Prosím vás. Proč by ses o něco takového pokoušel? O nic jsem se nepokoušel, jenom se snažím zachránit syna. O co jde? O trochu adrenalinu? Neposloucháte. Levi Barrett mi unesl syna. Protože jeho komplicové, vaši pitomí policajti, ho chtěli zabít. Já vás prosím, jenom za ty peníze mi vrátí Dannyho. Tak proč jsi mu nezaplatil z vlastní kapsy? Protože to po mně nechtěl, to přece není běžný únos. Samozřejmě, že ne. Lepší je mu dát cizí prachy. Nechte mě vzít si ty peníze a zachránit dítě. Prosím. Až bude v bezpečí, můžete s Levi'em Barrettem dělat, co chcete, klidně. No tak moment, jo? Ty mi tady nemáš co rozkazovat. Chceš svýho syna? Nejedem k vám. Levi čeká, že přijdeš ráno. Čím díl to bude, tím víc si bude myslet, že nepřijdeš, nebo že si ho šel udat. Vy do toho chcete jít úplně sám. Mám tebe. A peníze, to stačí. Jedem. Vůbec ti to nemám za zlý. Není to snadný držet všechny trumfy. Co kdybych vám utekl? A kam bys šel? Jsme tu v pěkný divočině. Moje záda. Co kdybys přinesla trochu dřeva? Udělám snídani. Lauro? Lauro, snídaně je hotová. Lauro! Lauro! Oh. Jo. Cože? Hned jsem tam. Takže tady se Levi před náma schovával. Prohledali jsme oblast několikrát. Řeknu ti to. Schovával se tak blízko snad půl roku. Pořádně mi to zavařilo. Celé město přímo šílelo. Pravdou je,
že jsem si to dost užil. To vzrušení, přistopování kořisti. Nejvíc to řekl Hemingway. Není lepší lov, než lov na člověka. Myslím, že si to teď taky trochu uchutnal. Když jsi zabil Charlie. Debile. Richie, tady Tom. Ozvi se. Tvoje pozice! Pusťte mě ven! Drž hubu, vrcho! Richie, tady je Tom! Pozvi se mi! Co jste s tátou v tom lese dělali? Táta mě vzal na lov. Na jelena. Aha. Chtěl se stát velkým lovcem, co? Ne. No. Proč by to dělal? A borec z města a jeho syn společně, co? Jeden kluk u nás ve škole mě pořád bije. A táta si myslel, že na lovu... Já nevím. Byl to špatný nápad, ale on mě neposlouchal. Víš co? Máš všechno, co potřebuješ, aby ses tomu klukovi postavil. Opravdu. Hele, šikana je jen o jednom. O strachu. On se živí tvým strachem. Připrav ho o to. A zastavíš ho. Viděl jsem, že ty se nenecháš jenom tak zastrašit. Je to jako když hraješ videohru. Jseš zabranej, soustředěnej, čekáš cokoliv. A toho válečníka v sobě máš úplně pod kontrolou. Přesně tohle ukaž tomu zmetkovi. Zůstaneš klidnej, ve svý mysli jsi schopnej změnit to, co se má stát. A v srdci nemáš strach. Není nic, co by ti mohl udělat a co bys nepřekonal. Koukni se na něj, jakože nemá šanci. A pak zavrť hlavu. Už ne. Devětadevadesát šmejdů ze sta se stáhne. A ten jeden, co se nestáhne? No, v tom případě, synku, na něj se vší silou vleď. Nebo uteč. Ale to není ostuda. Tak jako vy s Charlie? Než jste zahodil klíč? Jo, takhle nějak. Danny. Promiň, že jsem tě do toho vtáhl. Dobrý. Připomínáš mi ho. Tátu jsem měl rád. Mámu taky. Tvoje máma byla výjimečná. Občas na ní myslím. S těmahle lidma jsem tady chtěl jako mladej zestárnout. Ježiši. A teď před důchodem mám pocit, že jsem snad žil jiný život. Hrůza, co se tenkrát stalo. Nevěřil jsem vlastním očím, když jsem ho uviděl na dně té rokle.
Slezl jsem dolů tak rychle, jak to jen šlo. Slyšel jste ho spadnout? Jeho křik, tak jste to řekl novinám i do té. Máš paměť. Takhle to bylo. Je to už dlouho, co jsem na ten den myslel. Jen ti chci říct, že jsi měl vážně štěstí na takhle dobrý rodiče. Přál bych si, abych znal tátu stejně dobře jako vy. Tak jdeme. Ježiši, kde je s tím dřevem, viď? Počkej. Vzal jsem sebou tohle. Kdo by neměl rád marshmallows? Levi! Tady byl Beamon! Tady to je! Jste tam sám? Jo! Máte peníze? Mám, máte mýho syna. Pozvem ho dál? Jasně! Je to všechno? Všechno. Promiň. Moc mě to mrzí. Není ti nic. Neublížil ti. Vůbec ne. Víš, není to lupič, tati. Teda, vlastně je, ale... Já vím. Máte prachy? Myslím, že jo. Vyřízeno. Můžeme jít. Levi. Vrátil byste mi moji pušku. Má pro mě význam. Pojď, jdeme. Drž se, Denny.
I ty, Levi. Kdo to byl? Kdo to byl? Chtěl jsem... Co jste chtěl? Chtěl kdo jsem je venku? Howl. Přiveďte ho! Vážně jsem se snažil. To on je za tím vším. Denny, drž se zpátky. On celou tu loupež naplánoval. Cože? Ježiši. Říkal jsem nechodit na policii. V čertu s tebou, měšťáku. Vidí, Eskimer? Mám špatný zprávy ohledně tý tvý holky. Je mrtvá. Halo, slyšíš mě? No tak. Je po všem. Nedělejte to. Dívej se na mě. Denny, podívej se. Je to dobrý, jasný. Zvládneme to, ano. Tak jdeme. Dej mi ty zatracený prachy! Pohýdeme. Jdeme! Dělej! Jdeš! Ho neviděl. Laura věděla, že byl Will na poště, takže Richie už to asi ví taky. Kam bysme měli jít? Sem, podívej se. Myslím, že asi kilometr na sever od křižovatky na Miller Run a Gragen Hollow. Musíme se dostat sem. Dobře. Vylezeš nahoru a počkáš na mě, jo? Jo. Lehneš si na podlahu a budeš potichu. Nehneš se, dokud se nevrátím. Rozumíš? Rozumím. Dobře, mám tě rád. I já tebe. Takhle. Lehni si tam. Dobře. Chytni toho kluka. Dobře, pane.
Máš tam ještě místo? Pusťte ji! Ty peníze jsou moje, takže ji nepustím! Je konec, Haule! Z tebe je teď jako hrdina, jo? Mám špatnou zprávu, Billy. Takhle to nechodí. Něco totiž o hrdinech vím. Chráním všechny místní lidi! Taky jste je okrad! Ty prachy jsou pojištěny, pitomče! Banka jim to vrátí do posledního centu. I 2 miliony jsou málo za to, co jsem pro ně udělal. Tak teď mi hezky hoď tu tašku. Ne, už ne. Počítám do tří. Pak ji pustíte. Chceš počítat do tří? Kdo si sakra myslíš, že seš? Koukej vylíst ven, nebo ti udělám díru do hlavy. Jedna? Celý život jsem obětoval městu. A co jsem z toho měl? Dvě? Co kdybych ji rovnou prostřelil palici? Uvidíme, jestli umíš natolik střílet, abys trefil mě a ne jí. Tak dělej. Seš teď přece zabiják. Včera jsi zastřelil Charlieho, tak už to teda máš v krvi. Vím, jak jsem se cítil já, na poprvý, když jsem strčil tvýho tátu z útesu. Sakr. Psi! Položte zbraň! Pane moje, není to rozkošný? Danny! Budu střílet na ti! Ne! Danny, ne! Jak se to říká? Ženy a děti první? Danny, nedělej to! Já to udělám! Polož to, synku. Danny! Danny, ne! Thank you.
Podařilo se nám najít a vrátit všechny peníze z bankovní loupeže. Mohu prohlásit, že... Oh, mám tě ráda. S Bohem. Přidej si ji do sbírky. Myslím, že sem patří. A navíc, Danny už nemusí střílet, aby něco dokázal. Je víc chlap než ostatní. Měj se. Dobrý, kámo? Dobrý, tati. Jsi můj kluk. V českém znění Oldřich Heilich, Alexej Biško, Filip Schwarz, Daniel Ršišev, Petr Burian, Ludvík Král, Zuzana Skalická, Radovan Vaculík, Bohdan Tůma, Jakub Sajc, Jitka Jirsová, Viktor Dvořák,
Milan Slepička a další. Překlad Radek Stanko. Zvuk Jiří Bartoš. Dialogy Luděk Koupný. Produkce Karolína Bělohlávková. Vedoucí výrobního štábu Leoš Lanči. Režie Martin Těšitel. České znění pro SPI International vyrobila Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group v roce 2018.